Ahoj. Ahoj, ty jsi zřejmě nějaký nováček, viď? Jmenuji se Kathleen. Já James. Těší mě. Ty hele, jak se poznala, že jsem nováček? Já totiž v tomto městě všechny znám. Nevíš si rady, nebo chceš tady pomoci? Můžeš mi prosím pomoct, protože jsem tady novej. Jsi. Jo, to jsem si všimla. Tak pojď, pojď do mě nějaká větší světla. Tak fajn. Páně, tak to jste měla spoustu dobrodružství. To je ono. A ty se teda znáš? Jessie? Jo, znám. Ona je moje dobrá kamarádka. Jsme snad i BFF, ale to nejsme, protože i BFF je Rose. Rose, kdo pak to je? Jedna moc namyšlená holka. Když je namyšlená, tak prostě s ní Jessie baví. Protože ona na ní dělá čuču ňuňu a ona jí na to skočí. Aha. No, nemyslím si, že Jessie je takováhle, protože ona není taková, že na ní prostě dělá čuču ňuňu a to jde. No, taky jsem si to ani nemyslela, ale je to tak. Ty docela jsi fajn holka. A to mi říkáš, to prostě znám, ale doufám, že mě nebavíš. Co, znám se teprve teď, nemohl bych tě bavit, balit. Jasně. Co je? No, já, nic. Proč se tak koukáš na mě? Nic. Ty hele, nechtěl bys jít ke mně domů, mám to tam, ale za týden mi přijde a on to má na sušenky. Caitlin, mysli, automat na sušenky. Hele, na sušenky se ti nekoupí. Prosím tě. Můžete být oba dva sticha? Takže za týden ti přijde ten automat? Jo. Aha. Ale co kdybychom to neprotahovali a šla bych klidně k tobě i zítra. Fajn, dobrý nápad, zítra mám určitě čas. Dobře, tak ahoj. To je krásná, neměla jsem jí pozvat na rande nebo co? Od sticha. Hele, ve dva Moskové, tak už budete sticha. Tak zatím ahoj. Aspoň jsem si vzala snídaní na ráno. S sebou. A se si pojdu lehnout. Ráno. Já nechci vstávat. Caitlin. Caitlin? Caitlin, já na ní úplně zapomněl. Fajn, nepanikařit, nepanikařit, hlavně nepanikař. Tak, co se tam k snídani? Sakra, to je v té tašce tak narvaný. Tak to uklidím zpátky sem. Musím odebrat a teď se jenom musím vybrat. To třeba dám si toto a dám si jednu kostičku. Dobře, to bude stačit a to ostatní uklidím. No a teď si dáme jenom kaskotelku. To si dáme dneska na sebe. Dva. Bylo to výborné, teď se jdu jenom oblíct. Nevypadám v tom jak vůšt. No co, je venku zima. Jenom si ustalo. Tak a teď můžu jít ven. No
Tak kde je? Čekali jsme tady. Čekám tady jsme na něj hodinu. Asi by bylo lepší vůbec se s ním neseznámit. Určitě to bude nějaký podvodník nebo co si. Co to pro boha je? I can't learn. Promiň mi, že jsem se takhle zdržel. Vstávání. Znáš to, ne? No, já vstávám podle budíku, takže ne. Jo, tak jdeme teda ke mně. Fajn, tak to jsem jenom mohla jít k tobě a načekat tady hodinu v tomhle mrazu. Aha, tak to mě nedošlo. No, tak to asi vidím. Tak pojď. Tak já jsem tady. Jo, na to, že je to garzonka, je to tady moc pěkný. Děkuji moc, že jsi mi to tady pomohla nařídit. No a za týden tady budu mít tam automat, takže to bude dobrý. To je moc pěkný. A kdo spíš? Přesně tam je postel. Jo, aha, promiň. Dám si něco k snědku. Co to bylo? Panebože, co to bylo? Já nevím, asi nějaký převrat. Jste se ptali, co to bylo, tak to bylo součástí videa. Opravdu fakt. Nějaká třesení? No tak určitě, že tady jsou nějaké třesení, to je tady už normálka. Protože tady jsi v jiné zemi a v jiném městě a tady to třesení bývá furt. Jsme blízko, víš ty co. Jo, aha. No tak dáš něco k snědku teda? Jo, dala bych si. Máš něco? Tak já tě dám. Na to, že je to kup, má to tady pěkné. Tady, tady to máš. Je, moc ti děkuji. Na to si určitě pochutnám. To jo, no, tak to si myslím. Díky. Bylo to moc dobrý. To jsem rád, že tě to chutnalo. Aň, teď ti řekni, co jsem jí chtěl říct. Nežer mozku. Ty poslyš, nechtěla bys jít na večeři? Ty mě jen tak zveš na večeři. Víš, jsi dobrá kamarádka a rád bych tě pozval. No tak to děkuji. A kde jsi? Napíšeme termín. Třeba tady u mě doma. Aha. Tak, to ti teda děkuji. Jo. Jsi fakt hodná holka. Díky. A ty hodně kámoš.